Představujeme náš nejnovější produkt od společnosti Infowerk. Náš revoluční nový Infowerk tiskový a kopírovací papír, navržený tak, aby předefinoval váš zážitek z tisku. Vyrobený se zvláštní pozorností k detailům, slibuje bezkonkurenční kvalitu a výkon. Zažijte ostřejší obrázky, zářivé barvy a přesnou produkci textur. Kopírovací papír Infowerk je vyroben z lesů obhospodařovaných udržitelným způsobem a získal certifikát PEFC. Je ideální pro širokou škálu použití a je k dispozici v různých množstvích. Jednotlivá balení s 500 listy pro soukromé použití, standardní krabice s 5 baleními a krabice s dvojitou výhodou s 10 baleními. Infowerk tiskový a kopírovací papír je testován spolu s srovnatelnými produkty a vyniká vynikající tloušťkou 110 mikrometrů a výjimečnou bělostí CIE 160. Chcete-li se dozvědět více o našem novém papíru a o tom, jak by mohl být přínosem pro vaše podnikání, kontaktujte nás ještě dnes nebo navštivte naši webovou stránku.